Mirča Eliade noci v Šurámpuru. zapomenu na noci strávené s Bogdanovem a Van Manenem v okolí Kalkaty, v Šurámporu a v Čitagaru. Bogdanov, který byl deset let konzulem carské říše v Teheránu a Kábulu, mě tehdy vyučoval perštině. Zpřátelil se se mnou navzdory rozdílnému věku a vzdělání. On slavný orientalista, přispěvatel nejvěhlasnějších odborných časopisů a já mladičký učedník hlavně proto, že jsme byli oba pravoslavní. Bogdanov si svou pravoslavnou víru uchoval jak mezi perskými a afgánskými muslimy, tak mezi bengálskými hinduisty, vůči kterým sotva přemáhal odpor. Van Manen naproti tomu všecko indické miloval. Byl už léta knihovníkem a tajemníkem bengálského azijského združení a předtím dělal nějaký čas v Adiáru knihovníka teozofické společnosti. Tento holanděn měl už polovinu života za sebou. Do Indie přišel co mladíček a jako mnoho jiných uvízl navždy v jejich sítích. Nějakých 25 let se zabýval studiem tibetštiny, které se naučil jak nikdo druhý, ale protože byl pohodlný a měl rád dobré bydlo, publikoval velice málo. Stačilo mu bádat jen pro vlastní potěchu z učení. Neměl nejmenší úctu k akademickým hodnostem – byl starým mládencem s tajným sklonem ke všemu okultnímu. Jakmile skončilo období dešťů a dny se začaly poněkud ochlazovat, stávali se z nás nerozluční společníci. Všichni tři jsme pracovali v knihovně azijského združení v Park Street, já s Bogdanovem u téhož stolu, Van Manen ve své kanceláři. Bogdanov revidoval překlad Mohameda Dháry Šikáha. Van Manen katalogizoval tibetské rukopisy, koupené nedávno v Sikimu, a já jsem luštil tu Samgrahu, text všeobecně známý pro svou nevyčerpatelnou obtížnost. Každý z nás jsme si vážili práce toho druhého a kromě slov, která jsme si vyměnili, když jsme zvedli zrak od papírů, abychom si zapálili cigaretu, jsme toho nikdy moc nenamluvili. Krátce před zavírací dobou jsme se však vždycky sešli ve Van Manenově kanceláři a tam začínaly naše sáhodlouhé debaty, které někdy končily až po půlnoci. Hlavně v polovině podzimu dosahovaly kalkatské noci nepředstavitelné krásy. Nedokážu je k ničemu připodobnit, protože v jejich ovzduší se snoubila tesknota středomořské noci a ryzost noci severské s pocitem, že se propadáte v nicotu, kterou vám vtiskne do duše noc při východních mořích a ony těžké rostlinné vůně, s nimiž se setkáte, sotva proniknete do nitra Indie. Obzvlášť pro mě byly ty noci nabity kouzlem, vůči kterému jsem byl bezmocný. Často, dokonce ještě dřív, než jsem se zpřátelil s oběma proslulými učenci, jsem celé hodiny probloumal v ulicích a někdy jsem se vracíval domů až s blížícím se rozbřeskem. Bydlel jsem tenkrát na Ripon Street, která vybíhá od hlavní kalkatské tepny Wellesley Street v jižní části města, velice blízko ryze indické čtvrti. S oblibou jsem vycházel z domu hned po večeři a toulal se těmi úzkými ulicemi, utápějícími se v záplavě kvetoucích keřů, až jsem nechal za zády poslední anglo-indické vily a vnikl do bludiště domorodých domků, kde život nikdy neutuchá. Nezasvěcenec by řekl, že indové v této části Kalkaty nikdy nespí ať se vracíte domů v kteroukoliv hodinu, vždycky je zastihnete na zápraží, na kraji chodníku či v jejich komůrkách s dveřmi otevřenými do ulice, jak zpívají, pracují, klábosí a nebo hrají karty. Je to čtvrť chudáků a noční halastu natolik splývá s hudbou a zvukem tamtamů, až by člověk uvěřil, že je to vždycky svátek. Acetylénové lampy kolem šíří své pronikavé světlo, Vůně huky a nasládlý dým opia se spájejí s němi nezapomenutelnými pachy indických čtvrtí. Rozkvetlých skořicovníků, vlhkého chleva, mléka, zvětralé vařené rýže, sladkostí s přísadou medu, politých máslem a dalšími stovkami neurčitých odstínů. Mezi nimiž někdy zdánlivě rozeznáváte vůně eukalyptových listů, těžkých olejů provoněných atárem či aroma tak blízké vůni surového kadidla, libou vůni královny noci. To vše vždy zhledáte, sotva se vzdálíte od evropského centra a nebo velkých parků, ve kterých kypí omamné šťávy džungle. S tím vším se zhledáte, i když v každé ulici narazíte na nový odstín, který se někdy nápadně liší od předešlé směsice, z níž se na několik vteřin nesmlouvavě vydělil. Pro mě, ujařmeného kouzlem kalkatských nocí, lačného prožít je co možná nejrozmanitěji, neboť jsem rád střídal hlučné noci domorodých čtvrtí s nocemi v naprosté samotě obrovského parku na Majdanu, a nebo u jezera, kde jsem zapomínal, že jsem na okraji více než milionového města? Pro mě tedy byla noční společnost Bogdanova a Van Manena něčím okouzlujícím. Zpočátku, ještě než jsem se s oběma učenci dostatečně zpřátelil, jsme se zpravidla hned po večeři šli projít na Ellenborough Kurs, nekonečnou třídu, která protíná Majdan. Krátce na to jsme vyráželi k jezerům, odkud jsme se vracívali až dlouho po půlnoci. Van Manen byl z nás nejhovornější. Jednak proto, že byl také z nás nejstarší a také proto, že prožil po všech stránkách bohatý život. Indii a Bengálsko zvlášť znal jako málo který Evropan. Byl to rovněž on, kdo nás jednou večer v knihovně pozval poprvé do Šurámpuru, kde měl bungalov jeden jeho přítel, jistý Buč. Z klubu Kalkata vypůjčil automobil a sotva se snesl večer, bez meškání jsme vyrazili. Šurámpur leží asi 15 mil jižně od města na pravém břehu Hugli, řeky, která spojuje Gangu s bengálským zálivem. Čitagar je na druhém břehu. Dobré silnice, z nichž jedna vede do Haory, druhá do Čitpuru, spojují Kalkatu s oběma prastarými sídlišti, která už téměř zanikla. Van Manenův přítel Buč měl svůj bungalov pár mil západně od Šurámpuru v oblasti doposud lesnaté. Byla to stará budova, několikrát už opravovaná, vzhledem k bengálskému podnebí a blízkosti džungle však neudržovatelná. Bungalov, jak Buč svou usedlost skromně nazýval, mi připomněl, když jsme se k němu poprvé blížili mezi palmovníky, ony spola opuštěné vily v Chandarnagaru, slavné francouzské osadě poblíž Kalkaty. Vily z počátku minulého století s kovovými břížemi, dřevěnými besídkami, Rychle pohlcované lesem. Není nic tesknějšího, než se procházet Čandar bezprostředně po západu slunce. Kolem rostou eukalypty a na vás drtivě dolehne smutek z polorozpadlých vil, které se sotva vynořují z přítmí neúprosné záplavy rostlinstva. Nikde nepůsobí rozvaliny tak melancholicky jako v Indii, třeba že nikde jinde nejsou tak málo truchlivé. Zachvívají se totiž novým životem, sladším a líbeznějším, životem travin, leján, hadů a svatojánských mušek. Rád jsem se potloukal po Chandernagaru, protože jsem tam potkával dějiny ve zbývající Indii na věky mrtvé. Nadmíru barvité a dramatické dějiny prvních evropských osadníků, francouzských průkopníků, kteří obepluli Afriku a část indického poloostrova, aby pak zápasili s džunglí, s malárií, vedrem, mi nikde nevytanuli na mysli s takovou tesknotou jako v Chandernagaru. Mohl jsem znovu sledovat krajiný rámec, do něhož býval zasazen onen pověstný lidský typ žít znovu jeho dobrodružným životem, snít o jeho legendárních udatenstvích a všechno ostatní považovat za marnost nadmarnost, v noci provoněné eukalyptovými květy a osvětlené toliko hvězdami a světluškami. Buč tuším odkoupil bungalov od nějakého anglo angloindického farmáře pár let po válce a ponechal si ho spíš jako útočiště a místo nazotavenou, kdykoliv se mu obchody v Kalkatě nějak vymkly z rukou. Tenhle budž byl tak trochu podivín, starý mládenec, ukrutný boháč a neúspěšný nimrod. Téměř první, co jsem se o něm od Van Manena dozvěděl, byla jeho příslovečná nešikovnost přilovu. Když jsme se k němu poprvé do Šurámpuru rozjeli, byl doma. Přijel jenom pár hodin před námi, rozhodnut, že tu pobude dva dny. Zastihli jsme ho s tlustým doutníkem mezi zuby. Rozvaloval se v lehátku na verandě, netečný k dotírajícím komárům. Vypadal unaveně a sotva se zvedl, aby nás uvítal. Pozval nás každého na visky s ledem, prý na posilněnou. načež až do večeře rozmlouval na verandě s Van Manenem. Já s Bogdanovem jsme se vydali na obhlídku okolí. – Dejte pozor, ať nevzbudíte hady, křikl za námi hostitel, když jsme scházeli po schodech. Hádů jsme určitě vzbudili spoustu, protože jsme dělali dost hluk. Zamířili jsme k okraji palmového háje, kde bylo vidět nějakou vodu. Nedokázali jsme na tu dálku určit, co to může být, měsíc ještě nevyšel a ve třpitu hvězd jsme rozeznávali jen vodní hladinu. Když jsme přišli blíž, objevili jsme poměrně rozlehlé jezero z valné části porostlé lotosy. Vedle nás se zrcadlil ve vodě štíhlý stín palmovníku. Třeba, že jsme byli pouhých pár set metrů od Bungalovu, a lampy vypadaly odsud, jak poletovaly miliardy nočních motýlů a jepic jako v mlze. Připadalo nám, že jsme se z zčista jasné ocitli na břehu nějakého čarovného jezera. Tak hluboké tu vládlo ticho a natolik bylo ovzduší nabito tajemstvím. Doufejme, že nás náš Bůh, ten pravý ochrání i tentokrát, pronesl Bogdanov a usedl na jezerní břeh. Usmál jsem se do tmy, neboť jsem si uvědomoval, že mluví vážně. Nikdy nebral jméno boží nadarmo, ale snad proto, že jsem necítil únavu a nebo proto, že jsem měl strach, před několika málo měsíci. Zrovna když jsem se chystal vyskočit z loďky na břeh, mě jeden přítel chytil za rameno a holý zabil v uschlém bahně malého zeleného hádka, přímo v místě, kam jsem měl stoupnout. Raději jsem jeho příkladu nenásledoval a opřel se o kokosovník. Vždycky jsem doufal, že nikdy na této zemi nepotkám velkého hada, promluvil opět Bogdanov, který vytušil, nač myslím. Sarparádža, tak vy mu tuším říkáte, že? To vy označovalo pro Bogdanova jak adepty Sanskritu, tak zbytek indického obyvatelstva. Sarparádža přitakal jsem vážně, a také sarpapatín, sarpariši, sarpéšvara a mnoha jinými způsoby. Pořád jde, jak vy říkáte, o velkého hada. Pomodleme se k pánu Bohu, abychom ho nikdy nepotkali, přerušil mě Bogdanov ani na jedovaté půdě Indie, ani na onom světě v pekle. Zapálil jsem si cigaretu. Dlouho jsme oba ani nedutali. Za námi se rozkládal, chvíli mi lehce rozechvívaný vánkem, který však naše čela necítila, palmový háj. Když se kožnaté listy náhodou dotkly, na okamžik jste uvěřili, že celý les je z mědi. Udiveně jste se ohlédli, neboť ten kovový zvuk podivně protiřečil ovzduší vzduší, prosicenému rostlinnými vůněmi. A jako by vám přeběhl mráz po zádech. Pak všechno doznělo a na les i na jezero se znovu sneslo ticho. Bezmyšlenkovitě jsme zírali před sebe. Naše pohledy se ztrácely v nás samých, jak se to stává každému, kdo v klidu pozoruje vodní plochu, a čekali jsme, až se otevřou lotosy. Je to tu opravdu překrásné, zašeptal posléze Bogdanov spíše pro sebe. Ještě sem zajdeme. Šli jsme tam v skutku ještě mnohokrát. Budže jsme sice ne vždy zastihli doma, ale Van Manen věděl, kde co je, a tak se nestalo, že bychom nedostali dobrou večeři, vychlazenou whisky, cigarety všeho druhu a pokud jsme se cítili příliš unaveni, abychom se ještě vraceli vozem do Kalkaty, i pohodlná lůžka s nebesy, která nás chránila proti moskitům. Někdy jsme se přeplavili s loďkou do Čitagaru, kde byla spousta rybníků bohatých na ryby i raky a toulali jsme se podél řeky, dokud nás nezmohla únava. Na tomhle břehu hugly byly lesy řidší a smíšenější, rozprostíraly se tu nedozírné lány rýže a cukrové třtiny, ale vzduch to byl neméně voňavý a noc stejně tajemná. Když Buč odjížděl na lov do džungle, nikdy nás nepřizval. Jednou večer se stalo, že jsme přijeli, aniž jsme ho předem vyrozuměli a srazili jsme se s ním na dvoře Bungalovu. Samo sebou nic neulovil, za to byl osmahlý orslunka, uprášený a žíznivý. Samý ptáci, co se nedají jíst, řekl nám místo pozdravu, čímž se snažil nepochybně ospravedlnit, že se vrací s prázdnýma rukama. Ale bavili jsme se tu noc náramně. Van Manen vypravoval o dobách, kdy se přátelil s to ještě působil jako přední činitel teozofické společnosti, a Buč nám zase pověděl něco ze svých zážitků na Jávě, kde vlastně začínal jako průmyslník. Seděli jsme u stolu až do pozdních nočních hodin, přestože Bogdanovovi vadilo světlo a hynul touhou po svém oblíbeném místě na břehu jezera. Buč se najednou zarazil. Vykládal právě vtip, který nějak nebral konce a byl stále zamotanější a zvolal, že nevíte, koho jsem dneska potkal u lesa, když jsem se vracel večer domů. Suréna Bozeho. Nechtělo se nám tomu věřit, co pohledával Boze v noci u lesa poblíž Šurámpuru. Muž, od kterého se dalo čekat, že ho potkáte jenom na univerzitě. Byl to slovutný profesor, i když nejmladší ze všech a nebo v blízkosti chrámu v Kaligátu. Suren Bóze totiž zatvrzelé, téměř pišně lpěl na své prastaré víře. Byl jedním z o něch mála kalkatských profesorů, kteří se neostýchali chodit v dhotý a malovat si na čele znamení šivuistického náboženství. Nejspíš se přijel podívat do šurámporu k nějakým příbuzným, řekl Van Manen. Těžko uvěřit, že by se pachtil až sem za nějakým dobrodružstvím. Rozesmál se, ale nás ostatní to vyvedlo z míry. Připadalo nám nemožné, že by ten vážný badatel vyhledával na kraji lesa nějaké pochybné dobrodružství. A buď tvrdil, že nemá v šurámporu nikoho. Jeho rodina pochází z Urísy, to přímo dobře ví. Ostatně předstíral, že mě nevidí, dodal. Nakonec jsem si vzpomněl, že na univerzitě se jednou mluvilo o Surenu Bozovi v souvislosti s tantrickými praktikami. Proslýchalo se, že Boze patří k té okultní škole, o které kolovali, obzvláště v Indii, nejrůznější legendy. Přiznám se, že jsem tantru dost zevrubně studoval, tak jak jsem ji našel vyloženou v jejich klasických textech, ale až do té doby jsem se nedostal do styku s lidmi, kteří by se jejími předpisy v životě řídili. Zvlášť tantrická iniciace předpokládala celou řadu tajných rituálů, které se nikdo neodvažoval, a nebo nesměl před vámi odhalit. Třeba jsem přijel hledat nějaké místo vhodné pro tantrické obřady, prohlásil jsem. A protože nikdo nebral má slova vážně, rozvíjel jsem svou myšlenku dále. Z četby jsem věděl, že některé tantrické meditace a rituály vyžadují strašidelnou kulisu, hřbitov nebo místo, kde se spalují mrtví. Věděl jsem, že někdy ten, kdo je zasvěcován do tajných rytů, musí prokázat své sebeovládání tím, že prosedí celou noc na mrtvole na pohřebišti za naprostého duševního soustředění. Tyto podrobnosti a mnoho dalších, neméně děsivých, jsem připomněl svým společníkům. Ani ne tak proto, abych ospravedlnil přítomnost Surena Bozeho na kraji lesa, nýbrž proto, že jsem se nechal strhnout jejich pochmurným kouzlem, tou hrůznou čaromocí. Na Bozeho jsem v zásadě pozapomněl a uneseně jsem vykládal, protože to byly věci, o kterých jsem nevěděl, co si mám myslet, a přece o jejich věrohodnosti nemohlo být pochyb, Doufal jsem ostatně, že Van Manen, který se dost dobře vyznal v azijském okultismu, zasáhne do debaty jako obvykle se svou nekonečnou erudicí. Tentokrát se však spokojil jen tím, že roztržitě přikyvoval. Nikdo přesně neví, v čem takový tajný tantrický rituál spočívá, řekl poněkud rozmrzele, že jsem ho k tomu dohnal. Nemůže to být nic jiného než nějaká ďábelská orgie, zasáhl Bogdanov, který v hinduismu viděl všude jen dílo ďáblovo. Duševní mrzáci, kteří hledají spásu v tom, že rozjímají na mrtvolách. Měli bychom se všichni přežehnat. Já stejně nechápu, co s tím vším má chudák Suren Boze společného, připamatoval se Buč. Vraťme se radši k našemu skopovému. Uvědomil jsem si, jak nepatřičné bylo vykládat jim tu o půlnoci v blízkosti lesa o hřbitovech a meditacích na mrtvolách a s licoměrně kajícným úsměvem jsem si zapálil novou cigaretu. Mám-li být ale upřímný, mrzelo mě, že můj krátký, i když plamený rozklad o tantrických obřadech byl přijat tak vlažně. Byl jsem tenkrát velice mladý a dosti pišný i na to málo, co jsem o indické duši věděl. Za každou cenu jsem chtěl těmhle mužům, kteří strávili celý život v Indii, dokázat, že také lecos vím o neproniknutelných tajnostech indických náboženství a magie. Přes veškerou snahu Budže, který dopověděl přerušenou anekdotu, už neměl zbytek noci ten půvab, jakým se zpravidla naše sedánky vyznačovaly. Jako bychom se mlčky dohodli, nikdo z nás nechtěl jít spát. A přitom nikdo nepovažoval za vhodné, že bychom se mohli před úsvitem vrátit do Kalkaty. Za to jsme si všichni dolili visky, včetně Bogdanova, který byl všeobecně znám svou střídmostí, a skoro do tří do rána jsme vedli naprosto plané řeči. Na Češ jsme všichni vstali od stolu a šli se každý uložit do svého pokoje, uchystaného pro nás už od večera. Celá příhoda pochopitelně upadla brzy v zapomnění. Když jsme jen pár dní na to vyjížděli na večer opět k Šurámpuru, někdo z nás už si na Surena Bozeho ani na mé neomalené vystoupení ani nevzpomněl. A nebyl bych si na ně vzpomněl ani já, nebýt toho, že jsem jednoho listopadového odpoledne, byl nevýslovně jasný líbezný den, potkal Surena Bozeho zrovna když jsem vycházel z univerzitního nádvoří vždycky mi projevoval obzvláštní náklonost, snad proto, že jsem byl na celé univerzitě jediný rumun, anebo proto, že jsem tak horlivě bádal o náboženstvích jeho prapředků. Zastavil mě, aby se mě vyptal, jak si stojím se studiem. Odpověděl jsem mu, že mý profesoři jsou spokojeni, ale já, že často ztrácím naději, že bych se kdy dobral nějakého potěšitelného výsledku. Pousmál se a povzbudivě mi poklepala na rameno. V tu chvíli jsem se ho z hurta otázal, nemáli náhodou nějakého přítele v Šurámpuru. Buč totiž tvrdí, že ho nedávno zahlédl na kraji městečka. Neodvážil jsem se říci mu celou pravdu, že šlo o les. Nebyl jsem v Šurámpuru od dětství. Odpověděl mi a nepřestával se usmívat. Starý pan Buč si mě určitě s někým spletl. Mírně zneklidněn jsem na něho pohlédl těžko bylo lze s někým si ho splést. Tvrdé rysy, vysoké čelo, pronikavé oči a k tomu v Bengálsku, kde málo který muž unikne otilosti a všichni mají tyté škulaté obličeje a změkčilé rysy. Zvláště když nosím takovéhle oblečení, dodal poznovu s náznakem úsměvu a ukázal na své dhotý. Podíval se mi upřeně do očí, téměř mě probodával pohledem. A od kdy pak jste tak za dobře s milionářem? zeptal se mě opět. Cítil jsem se nějak nesvůj a jako na omluvu jsem mu vypravoval, jak se s Van Manenem a Bogdanovem procházíme v Šurámporu, když jsou teď noci tak krásné. Velmi pozorně mě vyslechl, jako by každé slovo, které jsem pronesl, pro něho mělo mimořádný význam. Noci v Šurámporu, zvolal jsem a marně jsem se pokoušel vymanit z uhrančivosti jeho pohledu. To je pravda. Bengálské noci se nedají s ničím srovnat, pronesl zamyšleně. Ale Van Manena přitahuje do šurámpuru něco docela jiného, abyste věděl, když se vás tak drží. Budžovi kořaličky. Pak se dal do smíchu, jako by mě chtěl ujistit, že se mu povedl dobrý vtip. Ostatně skoro všichni takhle žertovali na Van Manenův účet, protože jeho žízeň byla v kruzích kalkatských učenců, snobů i milionářů, které on naprosto nestraně navštěvoval, nechvalně známá. S těmito slovy jsme se rozešli, a když jsem se v knihovně na Park Street srazil s van Manenem, pěkně zatepla jsem mu všechno vyklopil. Snad mě i těšilo, že si Buč spletl nějakého ubohého bengálského vesničena s velkým vědcem surenem bozem, když už se holedbal, že ho zná léta. Van Manen se tou záměnou báječně bavil, zvedl sluchátko a scháněl buče v úřadě. Všechno mu pověděl a sám ho i popíchl, když ho po způsobu Surena Bozeho ustavičně tituloval Starý pan Buč. Buč ale nejspíš neměl chuť žertovat, protože po pár minutách poslechu rozzářenému Van Manenovi položil sluchátko. A stejně ho prý viděl, řekl Van Manen. Postavil si hlavu a tvrdí, že ho viděl, tak jako vidím já vás. Načež dodal, že je mu vlastně jedno, jestli Boze v Šurámporu byl anebo nebyl. Připadá mu, že to není věc knihovníka azijského združení, prohlásil ještě. A svědomitého studenta také ne. Doplnil jsem ho, vstal jsem ze židle a chystal jsem se odejít do čítárny. Asi budete mít pravdu, uzavřel Van Manen. Řeknu mu to osobně, až ho zas uvidím. Viděl ho ještě týžden večer v klubu, kde někdy večeřeli společně se dvěma tucty snovů a velkoprůmyslníků. Ale na zítří jsem se ho už nezeptal, jestli tam také rozebírali případ Suren Boze. Když jsme se potom pár dní na to, jednou večer zase všichni tři sešli, dlouho jsme měli o čem povídat. Zvlášť, když se Van Manen pokoušel přesvědčit Bogdanova, že buddhismus jako učení se nedá jen tak odvrhnout, a že on jako vědec si v žádném případě nemůže dovolit posuzovat nějaké cizí náboženství jako misionář. Tenhle spor už vedli asi pět let a čas od času vždy znovu propukl. Při slově misionář se Bogdanov vždy stejně naježil. My pravoslavní misionáře nemáme, ohrazoval se. Neznám misionářskou povahu, to je věcí vás, protestantů. A obracel se i ke mně, protože věděl, že mu dám zapravdu. Ale Van Manen se nedal odradit. V první řadě jsem protestant jen po otci, upřesňoval, po matce jsem katolík. A pokud je mi známo, misie mají i katolíci, a to tisícileté. Co vy na to, mladíče? Otázal si i mě. Ovšem, že měl také pravdu. Ale spor nebylo lehké ukončit. Van Manen si vzal do hlavy, že se píše příručku buddhismu pro všechny, a při svých hovorech s Bogdanovem se snažil vyjadřovat co nejprostěji a nejsrozumitelněji. Nevím, po už mu vysvětloval, jak on pojímá zákon dvanácti příčin, zatímco jsme ten večer ujížděli vozem k Šurámpuru. Najednou se zarazil a pokynul řidiči, ať jede pomaleji. Několik desítek metrů před námi rázoval při kraji silnice nějaký bengálec. Nevím, co Van Manenovi připadalo tak zvláštní na tom, že v tuhle hodinu potkává člověka, nebyla ještě zcela tma a byli jsme poměrně blízko městečka. Snad jenom to, že ten člověk má namířeno k lesu, mu najednou připomnělo Surana Bozeho. A byl to v skutku on. Poznali jsme ho, když ho vůz předjížděl a my všichni jsme se ohlédli. Kráčel rychle a vzpřímeně a já jsem zřetelně rozeznal tři výrazné šafránové pruhy, kterému nad obočím brázdili čelo. Nejsem si docela jist, ale připadlo mi, že jednu chvíli se naše zraky střetly, leč nepoznal nás. Nepředvídatelné setkání se třemi Evropany, kteří ho znají, ho zjevně nikterak nevyvedlo z míry. Nevěnoval nám pozornost a stejně zarputile dál rázoval silnicí. Tak Buč měl přece jenom pravdu, poznamenal Van Manen, když vůz nabral někdejší rychlost. S tím Surenem Bozem není něco v pořádku. Ještě jednou jsme se ohlédli a spatřili jsme ho, jak vchází do lesa. Po několika stech metrech jsme i my opustili hlavní silnici a zabočili doleva na cestě k Bučovu Bungalovu. Toho večera jsme o té příhodě hodně mluvili, tedy my tři, protože Buč zůstal v Kalkatě. Hned jak jsme dojeli, jako obyčejně jsme vyrozuměli služebnictvo, ať nám uchystá večeři, a šli jsme se projít k jezeru. Byla předposlední noc před úplňkem. Kráčeli jsme jako ve snách, zmámeni kypivými vůněmi, které nás obestírali tím mocněji, čím více jsme se nořili do kokosovníkového háje. Snad to zapříčinilo naše neobyčejné setkání se Surenem, nebo snad čaromoc měsíčního svitu, Každý z nás byl nějak rozechvělý a vzrušený. Ticho stěžklo, jako by celá příroda strnula v kouzelném svitu měsíce a jen se kde si pohnula větev, všichni jsme se otřásli. Tak nepřirozený nám připadal ten záchvěv, pohyb, když všechno kolem se zastavilo. V takové noci, aby člověk přišel o rozum, zašeptal po chvíli Bogdanov. Taková krása je příliš dokonalá, aby byla nevinná. Podobné divy máme právo poznat až v ráji. Na zemi je každá taková krása ďábelským pokušením a v Indii obzvlášť, dodal spíš pro sebe. My jsme mu ale neodpověděli. Kráčeli jsme zvolna, bezmyšlenkovitě, jako ve snách. V tu chvíli by nás nic nepřekvapilo. Všechno nám připadalo přirozené. A když nás Van Manen zarazil a ukazoval rukou k vodě, byli jsme připraveni na setkání se zázrakem. Potichu jsme se přikradli blíž, abychom viděli, kterak z jezera vystupuje nekonečné procesní raků a v malých odstupech se vleče k pokroucenému kořenu nedávno poraženého kokosovníku. Tohle se děje vždy, když se blíží úplněk, vysvětloval nám později Bogdanov. Pár hodin na to, hned po půlnoci, jsme se chystali k odjezdu. Po celou dobu večeře byl Bogdanov nějak zádumčivý, čímž nám připomněl, že brzy se dovrší 12 let od chvíle, kdy spatřil naposled ruskou půdu a 22 let, co žije v Ázii. Van Manenovi se naopak po vlasti nějak nestýskalo. Dávno se smířil s tím, že ho smrt zastihne tady v Indii, kde prožil dvě třetiny života, já jsem k té debatě neměl co říci, byl jsem příliš mlád a do Indie jsem přišel teprve před dvěma lety. Však později uvidíte, říkával mi Bogdanov. Hovořili jsme potom o všem možném a když jsme nasedli do vozu, abychom se rozjeli do Kalkaty, Bogdanov svou trudnomyslnost už dávno potlačil. Jak také odolat noci, která vás nutí zapomenout na všechny pozemské vazby a každý osobní smutek, Zdálo se, že i řidiče strhla ta přemíra krásy. Van Manen mu připomněl, ať jede pomalu, a vyrazili jsme. Jako obvykle jsme jeli s rozsvícenými reflektory, přestože svítil měsíc. Sotva jsme nasedli do vozu, zapálil jsem si cigaretu z Bogdanovovy tabatěrky. Její majitel kouřil jen cigarety s egyptským tabákem, zvláště jím objednávané z Adenu. Zamyšleně jsem je vykouřil, Van Manen mi kázal, nevím už pokolikáté, jak si má člověk chovat k intelektuálkám. Čas od času jsem byl přirozeně povinen dát mu hlasitě za pravdu, dělal jsem to však se stále rostoucím podrážděním. Měl jsem totiž trvale pocit, že vůz sjel ze správné cesty a že bychom už dávno měli vyjet na hlavní silnici. Nebylo mi zcela jasné, co se to se mnou děje, ale připadalo mi, že už nepoznávám okolní krajinu. Dojem, že jsme zabloudili, se nedostavil naráz, upřesňoval se postupně. V jednu chvíli jsem zavřel oči, abych se lépe soustředil a z nenadání jsem je otevřel. Nic kolem sebe jsem nepoznával. Jako bychom byli někde na opačném konci Bengálska, tak zvláštní mi připadala okolní příroda. Ale kudy to vlastně jedeme? zeptal jsem se nespokojeně. Také mý společníci sledovali neméně úžasné, stále silnější stromy, které se tyčily po obou stranách cesty. Podle mého názoru jedeme špatně, řekl Bogdanov polekaně, jako by teprv teď prohlédl. Řidič pokračoval v jízdě až podezřele netečný. Van Manen na něho křikl hindustánsky, že jsme si spletli cestu. Nebylo jak. Odpověděl ani se neohlédl. Od Sáhy Babudže žádná jiná cesta nevede. Jeho slova nás ale neuklidnila. Okolní krajinu nikdo z nás nepoznával a tak nám bylo jasné, že nemá pravdu. Podnikli jsme tu cestu nejméně třicetkrát a dobře jsme věděli, že jiná cesta, která by ústila na hlavní silnici, tu není. Zmateně jsme se rozhlíželi na všechny strany a osamělost. Neznáme stromy kolem, jejich švětve se stále zlověstněji proplétaly nad našimi hlavami, jako by nás chtěli uchvátit a rozdrtit, nám snad i naháněli hrůzu. Jeď rychleji, křikl znovu Van Manen podrážděně. Světlo reflektorů zesílilo a my všichni jsme se předklonili a pokoušeli se proniknout zraky co možná nejdále, vytušit blížící se silnici. Ale viděli jsme jen neznámou cestu, která se táhla do nedohledna. Raději se vraťme, vykřikl Bogdanov. Jedeme už půl hodiny a na silnici jsme se měli dostat za nějakých pět, šest minut. Zpátky, rozkřikl se Van Manen na kvašeně. Řidič se vybral místo, kde bylo možno se otočit a beze slova se podvolil. Je opilý, zamumlal Van Manen. I když mluvil potichu a navíc anglicky, řidič ho zaslechl, protože mu hned hindustánsky náležitě odpověděl. V životě jsem se nedotkl alkoholu, Sáhybe řediteli. Bogdanov byl čím dál netrpělivější. Pátral pohledem v té tmáni a ustavičně se křižoval. Nechápu, co se mohlo stát, jevil se. Kdybychom se vydali opačným směrem, po párstech metrech bychom se museli vnořit do lesa, anebo skončit v jezeře. Hned budeme vidět, kolik uhodilo, zabrumlal Van Manen. Snažil jsem se odhadnout podle stromů, jak daleko to ještě máme k místu, kde jsem si poprvé jasně uvědomil, že jsme si spletli cestu, ale nedokázal jsem vymezit jediný sebe nepatrnější záchytný bod. Zrovna jsem se chystal přiznat se k svému ohromení spolucestujícím, když jsme všichni zaslechli strašlivý ženský výkřik velice blízko nás. Řidič v děsu prudce zabrzdil. O měli jsme se tiskli jeden k druhému. Co to bylo? zeptal jsem se konečně. Jakoby tady někde vraždili nějakou ženu, vypravil ze sebe Van Manen, bledý jak stěna. Neodvažovali jsme se však vystoupit z vozu, abychom něco podnikli. Nevím, jak dlouho jsme tam seděli, strnulý hrůzou. Bylo slyšet jenom zvuk motoru a jakoby nás pouze on ujišťoval, že se nám to všechno nezdá. Pojednou se pár desítek metrů před námi zase ozval týž ženský výkřik a po něm následovalo drásavé volání o pomoc. Malum! Gelum! Banchao! Rakshikaro! Tolik jsem bengalsky rozuměl, abych věděl, co ta slova znamenají. Všichni kromě šoféra jsme vyskočili z vozu a i když jsme tím směrem, odkud výkřiky přicházeli, nic neviděli, rozeběhli jsme se tam. Zatímco jsme tak běželi, volání zaznělo tlumeněji ještě několikrát a jako bych rozeznal i pár slov. Babago! Babago! Otče, otče. Běželi jsme však nadarmo. Nikde ani živáčka, jediná stopa po zápase. Obtloustlý van Manen nám těžce supěl za zády. Bogdanov zatínal zuby a pochmurně zíral do tmy. Začali jsme pročesávat okolí. Stromy nás najednou uchvátili do svého hustého stínu, v kterém jsme nedokázali už nic rozeznat. Měsíční světlo se sem prodralo jen stěží, když se tu a tam rozechvěla nějaká liána blíže k vrcholkům. Van Manen, kterému se zdálo, že se před námi něco pohnulo, se zarazil a začal volat. Bjáparky! Co se stalo? Naslouchali jsme všichni se zatajeným dechem. Od nikud žádná odpověď. Les jako by skameněl. I koberec ze suchého listí, na který jsme tu stoupali, se pod našimi kroky snad ani nezachvěl, jako bychom kráčeli po plsti. Bjá parky! křikl ještě jednou Van Manen. Pokračovali jsme tedy v průzkumu, i když jsme měli obavu, abychom se příliš nevzdálili od silnice. Nevím, jak dlouho jsme se takhle kradli pod stromy, připraveni na to, že se nám každým okamžikem naskytne hrůzná podívaná. Cítil jsem se unavený a myšlenky se mi rozutíkaly na všechny strany. Měl jsem neustále pocit, že se mi to všechno jen zdá a já ne a nese probudit. Vraťme se, navrhl Bogdanov a přejel si rukou po čele. Začínám si myslet, že všichni blouzníme. Byl bych mu mohl namítnout, že čtyři lidé by sotva mohli slyšet tentýž děsivý výkřik a tatáž slova, přesně tatáž, kdybychom byli všichni oběťmi halucinace. V duchu jsem mu však musel dát zapravdu a vrátili jsme se na silnici. Nějak jsme si v tom lese zašli, řekl jsem, když jsem neviděl vůz. Kudy teď máme jít? Ostatní dva mě sledovali poněkud úžasle. Ať už půjdeme tam, či onam, vůz musí být poměrně blízko. Křikněte na toho pitomce. Začalo jsem volat ze všech sil a ten táhlý zvuk, který se nesl noční pustotou, mě sama vylekal. Čekali jsme pak v prostřed silnice a udiveně se rozhlíželi všemi směry. Možná, že nás šel hledat, podotkl jsem, když jsem viděl, že nikdo neodpovídá. A kde je vůz? ucedil Bogdanov. Přece by nás tu nenechal uprostřed džungle. Odjet nemohl, uklidnil nás honem Van Manen. Byli bychom slyšeli motor, nezašli jsme zas tak daleko od silnice. Určitě v autě usnul. Vydali jsme se po směru, kde jsme věděli, že zůstal vůz. Měsíc nás teď spola ozařoval, neboť cesta se pořád rozšiřovala. Určitě ujel, zašeptal znovu Bogdanov, zasloužil by odstřelit. Van Manen však nebyl ochoten něčemu takovému uvěřit. Ustavičně si otíral kapesníkem čelo a tváře. V každém případě musíme něco podniknout, lesl nakonec. Vraťme se pěšky k Budžovi, rozhodl Bogdanov. Do rána tam jistě budeme. V tom se mi zdálo, že jsem nepříliš daleko před námi, při pravé straně cesty zahlédl pohupovat se lucernu. Nořila se do hlouby lesa. Se zatajeným dechem jsme se po sobě podívali. Připadalo mi dost divné, že by se v tento noční čas a zrovna na tomto místě objevil člověk s rozžatou svítilnou, zvlášť po tom všem, co nás potkalo. Přesto všechno každý z nás cítil, jak ho jakási nečistá síla táhne za tímto světýlkem, které se rychle ztrácelo v džungli. V okamžiku, kdy nám Bogdanov pokynul, ať ho následujeme, jsme se ani já, ani Van Manen nevspírali, Zapomněli jsme rázem, že nepříliš dlouho předtím nám stydla krev v žilách, když jsme zaslechli ten strašný ženský výkřik a volání o pomoc. Světlo bylo alespoň známkou života. Nesl je člověk, který nepochybně mířil k nějakému obydlí a nebo k silnici, již jsme teď hledali i my. Vyrazili jsme co nejkvapněji, abychom ho dohonili. jsme do lesa a po několika minutách jsme ztratili jeho stopu. Šli jsme všichni tři v jednom chumlu, já v čele, jakožto nejmladší, a vedle mě Van Manen. Nevím, odkud se vzala ta jistota, s jakou jsme bez obav postupovali vpřed, pod stromy, které by nám ještě hodinu předtím naháněly hrůzu. Džungle pro každého bělucha tak děsivá a o půlnoci obzvlášť nám teď nepřipadala nikterak nebezpečná. Nepomýšleli jsme ani na hady ani na vyplašené šelmy a necítili jsme už děs, který se vás v Indii zmocní, jakmile se odstnete sami v hlubokém lese. Není už vidět nic, pronesl Van Manen nekonečně tragickým hlasem. Nikdo z nás dvou mu neodpověděl. Pokračovali jsme v chůzi téměř mimo děk. Cítili jsme jen, že tam uprostřed džungle se nemůžeme zastavovat, že musíme jít pořád vpřed. Jakkoliv nesmyslné se může jevit naše rozhodnutí. Asi se dal po cestě, kterou jsme nenašli, prohlásil Bogdanov. V každém případě to tu zná, dodal jsem, protože zmizel jako duch. Asi jsme zacházeli pořád hlouběji do lesa. Našich halav se začaly dotýkat stále tlusčí liány a nohy se nám stále víc bořily do podstýlky ze suchého listí, kapradin a mechu ale jakási slepá zarputilost nás hnala pořád tím jedním směrem. Nikdo z nás necítil touhu vrátit se anebo zkusit nějakou jinou cestu. Přes všechny překážky jsme udržovali pořád týž směr a postupovali stěžka vpřed, i když jsme si téměř museli klestit cestu nekonečnými houštinami. Mám dojem, že před námi se zase ukazuje světlo, vykřikl najednou Bogdanov. Stanuli jsme se zatajeným dechem, abychom se porozhlédli. Tentokrát bylo velice blízko nás vidět kalný přísvit, který v žádném případě nemohl patřit lampičce, po jejich stopách jsme se před nějakým časem vydali. Ze všech sil, které jsme ještě dokázali sebrat, jsme se za ním rozběhli. Teprve po několika minutách jsme zjistili, že se blížíme k okraji lesa a že světlo, které jsme uzřeli, je odraz žhavých uhlíků z ohniště. Než jsme tam došli, pozorovali jsme, že světílka se množí a že nepříliš daleko od nás, po levé straně, se zvedá dost zvláštní stavení, obehnané šedivou kamenou zdí. Patrně jsme se dostali k šurámpuru z druhé strany, od severu, usoudil Van Manen. Pro boha, jak jen jsme mohli tak zabloudit. Připadalo nám nějak divné, že jsme u ohnišť s řeřavými uhlíky nikoho nepotkali. Je pravda, že ve většině z nich uhlíky už pohasínaly, ale i tak nezahlédli jsme ani živáčka. Byli jsme však příliš unavení, abychom dál proskoumávali okolí a zamířili jsme přímo k domu. Ať tady bydlí hinduista nebo musulman, obytovat nás musí, řekl van Manen. Přešel dopředu, jednak proto, že z nás mluvil nejlépe bengálsky, a také proto, že jeho jméno, či alespoň jméno azijského združení, jehož byl knihovníkem, bylo známé po celém Bengálsku. Když jsme došli ke dveřím, vyšel nám naproti jakýsi stařec. Nezdálo se, že by ho nějak překvapilo, že nás tu potkává v tuto noční hodinu před domem utopeným v džungli. Kdo je tvým pánem? Otázal se ho Van Manen. Stařec zůstal několik okamžiků bez hnutí, jako by jeho slova neslyšel. Van Manen se ho optal znovu, už téměř hulákal. Jako kdyby se právě probudil z dlouhého spánku, stařec zašeptal. Nýlám vára dása, to jméno mi připadá povědomé, řekl Bogdanov. Poněkud starodávné utrousil van manen, nikdy jsem o něm v kalkatě neslyšel. Obrátil se ke starci a dodal, Běž vzbudit svého pána a pověs mu, že Sáhyb van Manen a ještě další dva Sáhybové měli nehodu a prosí ho na tuto noc o ubytování. Musel ta slova třikrát opakovat, než se stařec uvolil vzdálit. Ten musí být hluchý jako poleno, usoudil Bogdanov. A přesto vše jsem měl stále ten zvláštní pocit, že můj sen pokračuje a že se pořád nedokážu probudit. Ty opuštěné ohně, Dům podivně ze tří stran obklopený lesem. Stařec, který jakoby nechápal, co se mu říká, bez ohledu na to, jakým nářečím mluvil Van Manen, to všem mě jitřilo a zneklidňovalo. Nevím, kolik času minulo, než se stařec vrátil se svítilnou v ruce. Čas jakoby se zastavil. A my jsme jej prožívali jen zlomkovitě, pouze určité epizody. Pán vás zvedál, pronesl stařec. Možná, že mluvil příliš těše, možná, že jsem byl příliš unaven a pochopit, co řekl bengálsky, mi ještě činilo potíže. Jisté je, že jsem spíš uhodl smysl jeho slov, než abych jim porozuměl. Jak divně mluví, řekl jsem Vanamanenovi. Má nějaký venkovský přízvuk, odpověděl, než si na něj jeden zvykne. Dům vypadal dost staře. Takové domy potkáte v této části Bengálska, kde po celé 18. století byly musulmanské vpády zvlášť nemilosrdné, už jenom zřídka. Vešli jsme do vnitřního, spola vydlážděného dvora, v jeho škoutech rostlo několik exemplářů fikus religioza, posvátného keře, tolik uctívaného Indy. Odtud bylo poměrně dobře vidět první místnosti, velice široké, se zamřížovanými okny, to byly nepochybně pokoje pro muže. Měl jsem dojem, že nás očekávají. Hořelo několik voskovic a to ani nemluvím o spoustě olejových a lojových lampiček, jejichž nesmělé blikání jsem rozeznával především na schodech, jež vedly k místnostem žen. Byli jsme uvedeni do síně dlážděné deskami z černého pískovce, kde nás uvítal muž v nejlepších letech s neobyčejně bledým obličejem a hned od počátku na nás mluvil bengálsky. Prosím, chvíli tu posečkejte, než vám uchystají pokoje pro noční odpočinek. Sotva jsem mu rozuměl, protože mluvil takovou zvláštní bengálštěnou, s jakou jsem se do té doby setkal jen v knihách. Vzdělanec nebo bengálec s určitým společenským postavením z pravidla uvítá evropské hosty anglicky. Kromě určitých případů by sám považoval za potupné oslovovat cizince bengálsky, dal by tím najevo, že ho považuje za nějakého chudého venkovana anebo za sluhu. Tím podivnější nám připadalo, jak nás hostitel přijímá. Van Manen, který mluvil bengálsky dokonale, se však nenechal tím zvláštním přijetím zastrašit. Požádal o dovolení, aby se směl sednout, a přitom se pořád omlouval, že jsme v takovouto hodinu vtrhli do Nilám Varova domu. Hostitel poslouchal jakoby duchem jinde a když Van Manen své omluvy dokončil, zůstal stát a pořadě si nás prohlížel, jako by nemohl uvěřit, že tam skutečně jsme. Dlouho neřekl ani slovo a jeho mlčení na nás tíživě doléhalo, až náš nepokoj přerostl v paniku. Potkala nás taková hloupá nehoda, pronesl Bogdanov anglicky, když už dále nemohl snášet ledové pohledy. Ale Nílám Vara jako by neslyšel. Nepřestával nás sledovat a chvíli mi se zachvěl po celém těle. Bogdanov postoupil o krok vpřed a opakoval mu ta slova hlasitěji. Hostitel se pokusil o úsměv a odpověděl mu stále šeptem. A my, Inredži, buďte párči na... Nerozumím anglicky. Tohle doznání mi připadalo velice podivné. I školní děti tu rozuměli anglicky. Že by Nílámvara nechodil do žádné moderní školy a věnoval se jen ortodoxní nauce, kterou si může osvojit v tólu? A neméně zvláštní mi připadalo i to, jak mluvil. Vyslovoval zcela jinak, než jak jsem byl zvyklý slyšet, a navíc s jakými si obtížemi, jejichž povahu jsem nedokázal určit. Jako by ho každé slovo stálo nezměrné úsilí a my jsme nevěděli proč. Ložnice pro vaše výsosti budou brzy uchystány dodal po dlouhé odmlce a usmíval se přitom jako ze sna. Tentokrát jsem se na Van Manena pozorně zadíval. I jeho začala znepokojovat Nílám Varova archaická výslovnost a snad i jeho bludný pohled. Teprve, když na něho bylo lépe vidět, nám Nílámvara Vara připadal doopravdy zvláštní. Těžkost, s jakou se pohyboval, nepochopitelné záchvěvy, které co chvíli roztřásly celé jeho tělo, jako by se do něj dala zimnice, nepřirozený lesk v očích, ustavičně zaťaté pěsti, to vše teď začínalo upoutávat naši pozornost. Způsob, jak na nás hleděl, byl prapodivný. Občas jsem měl pocit, že je poháněn jakousi neviditelnou silou, bez jejíhož přispění by stuhl a zůstal jen ten ledový úsměv na jeho rtech. A pak, nechápali jsme, co se to v tomhle domě s dostatek osvětleném a přesto pro náš sluch zcela pustém vůbec děje. Taková událost, tři cizinci, kteří se objeví uprostřed noci, nezůstane v indickém domě nikdy bez povšimnutí. Čekali jsme, že uvidíme stíny rojící se kolem nás, že zahlédneme siluety žen špehujících nás z koutů anebo z pozamřížový, že uslyšíme tlumený šepot probouzených služek, jejich měkké kroče je na dlážděném nádvoří. Ložnice budou brzy uchystány, opakoval Nílám Vara po třetí jedno a totéž. A přesto všechno nám nikdo nepřicházel oznámit, že pokoje jsou připraveny. Byli bychom se už rádi vytratili, ne kvůli únavě. Byli jsme všemi těmi událostmi příliš rozrušeni, abychom ještě pomýšleli na spaní výbrž proto, abychom se zbavili tíživé přítomnosti našeho hostitele. V tom na nás Van Manen pohlédl a řekl anglicky. Ani jsem se ho nezeptal na tu ženu, jejíž výkřik jsme zaslechli na silnici. No ano, zrovna tohle mu neřekl. Vyprávěl mu o naší nehodě, lhal, že se vůz porouchal a řidič zůstal u něho, aby ho hlídal, ale vůbec se nezmínil o tom volání o pomoc, které jsme slyšeli hodinu předtím. Nikdo z nás nedokázal pochopit, jak jsme mohli takovou dobu zůstat s tímhle člověkem, který bezpečně něco věděl, a nezeptat se ho, nezdělit mu pravdu. Připomenutí výkřiků v lese nás teď zase rozrušilo. Já alespoň jsem měl dojem, že jsem naraz procitl ze sna, do kterého jsem upadl, sotva jsme začali pronásledovat to světélko. A pocítil jsem nový nával strachu. Byl bych rád, kdybychom něco podnikli. Alespoň teď, když už jsme ztratili tolik drahoceného času. Ta žena už možná vypustila duši. A my jsme prochodili notný kus džungle jenom proto, abychom požádali o nocleh v domě Nílám dási. Jaké nečisté kouzlo nás všechny připravilo o rozum. A na tak dlouho přimrazilo na místě tváří v tvář člověku, který každých deset minut opakuje jedna a tatáš slova. Pověz mu to, třeba bude vědět očde, radil Van Manenovi Bogdanov. A Van Manen, který dál trůnil na svém dřevěném stolci, začal vypravovat a jen stěží přitom ovládal nervozitu. Už při prvních slovech si náš hostitel zastřel rukama obličej a zaúpěl. Všichni jsme popošli blíž. Líla, Líla, zasténal. Načež zamumlal několik pro mě nesrozumitelných slov. Co říká? Co to říká? Vypr vyptávali jsme se horlivě Van Manena. Ten se pozeptal znovu bengálsky. Co se stalo? O koho šlo? Ty též steny a táž nesrozumitelná slova, z kterých jsme vyrozuměli jen jméno Lílá a občas nějaký výkřik bolesti. Nejspíš to byla jeho dcera, sděloval nám Van Manen, ale nechápu, co nám chce říct, mluví moc rychle. Určitě ji zabili, zašeptal Bogdanov. Ale jak se o tom dověděl? A jestli to věděl, proč nám do posud nic neřekl? Van Manen se už neodvážil dál vyptávat. O něm měli jsme. A nevěděli, máme-li odejít, aniž mu o tom co řekneme, a nebo vyčkat, až se vrátí stařec, který nám už takový čas uchystává pokoje. Jak to, že jí nemohl nikdo přijít na pomoc? Vykřikl najednou Van Manen. Nebyla přece sama. Tady ženy nikdy nevycházejí sami tím méně o půlnoci. V tu chvíli stařec vstoupil do místnosti a blížil se k nám unaveným krokem. Poleďte, už ji nesou, tamhle je, řekl nám téměř neslyšně a pokynul rukou ven. Všichni jsme se hrnuli ke dveřím. Zdálo se mi, že dvůr je plný stínů a několik prazvláštně oděných lidí v turbanech nese máry z větví, ale nerozeznali jsme nic a nic jsme neslyšeli. Jediný nářek, výkřik. Polikaně jsem se obrátil, cítil jsem, jak kolem někdo přešel. Zahlédl jsem nýlám varu. Namáhavě se vzdaloval, jako by každý krok, který učinil, byl zcela nad jeho síly. Tady nemůžeme zůstat, zašeptal Bogdanov. Nemůžeme žádat o ubytování člověka, kterému zavraždili dceru nebo ženu. Ano, raději pojďme, řekl van Manen. Byli bychom chtěli někomu oznámit, že odcházíme a ještě jednou se hostiteli omluvit, ale na dvoře už nikdo nebyl. I stařec zmizel, jako by se do země propadl. Bogdanov jako první zamířil k bráně a neodvážil se už ani ohlédnout. S ulehčením jsme pohlíželi na ohniště s pohasínajícími uhlíky, která nás uvítala namítěně před domem. Návu jsem pocítil až po chvíli, když už jsme byli daleko od domu a kráčeli jsme podél lesa. Počáteční lehounká závrať přerostla postupně v takovou vyčerpanost, že jsem v sobě stěží našel sílu opřít se o strom, abych se nesvalil jako podťatý na zem. Nechápal jsem, co se to se mnou děje. Neuvědomoval jsem si, jestli jsem zůstal sám, a nebo jestli mý dva společníci čekají, až se vzpamatuji. Nevím, jak dlouho jsem tam stál opřený o strom. Když jsem se opět probral, začínalo svítat. Cítil jsem se pořád stejně vyčerpaný. V hlavě jsem měl jak vymeteno a ani matně jsem si nevybavoval, co se vlastně stalo. K mému velkému úžasu jsem brzy objevil své dva společníky. Seděli v trávě pár metrů od místa, kde jsem se zastavil. Připadalo mi, že Van Manen podřimuje s hlavou v dlaních. Bogdanov byl spola natažený na zemi. Pracně jsem se k ním doploužil. Co se stalo? Zeptal jsem se a pokoušel jsem se usmát. Jak to, že jsme tady uvízli? Také mě vzrušeně pozorovali. Polekalo mě, jaké má Bogdanov kruhy pod očima, i jeho obličej, oči, které se upírali do mých a nechápali. Nejspíš nás všechny tři zmohla únava, prohlásil nakonec. Přisadl jsem se k ním, nohy jsem měl jak z olova. Cítil jsem se tak slabý, jako bych proležel celé týdny. Při sebe menší námaze se mi dělali mžitky před očima. Přesto jsem vnímal, že už se rozednilo a tráva zvlhla rosou. Nějaký čas jsme tak seděli a nebyli sto ze sebe vypravit kloudného slova mí společníci a van Manen, který dál dřepěl s hlavou v dlaních obzvlášť, mi připadali tak zničení, že jsem se cítil povinován něco podniknout. Namáhavě jsem vstal a se vší pozorností, již jsem byl schopen, jsem se začal rozhlížet kolem. Ta místa mi nepřipadala tak neznámá. Les tu byl řídký, jenom pár vzrostlejších palmovníků, vysoké akácie a příjemně vonící keře. Vydal jsem se tuze obezřele vpřed a po nějakých deseti krocích jsem rozeznal velmi blízko nás cestu, která odbočovala z hlavní silnice k Budžovu Bungalovu. Ten objev mi dodal sil. Ohlédl jsem se ke svým společníkům a křikl na ně, jsme blízko Bungalovu. Ta zpráva je mi nesporně otřásla, protože se domnívali, že musíme být někde severně od Šurámpuru. Viděl jsem, že Bogdanov se těžce zvedá a podává ruku Van Manenovi. Chtěl jsem se k ním rozběhnout, abych jim pomohl, ale při prvním chvatnějším kroku jsem cítil, jak se pode mnou zem pohupuje. Musel jsem se zastavit, abych se vzpamatoval. Krátce na to mě mí společníci došli. Van Manen měl vpadlé tváře, synalá víčka a výraz člověka, který nechápe, co se s ním děje. Stěžka oddychoval, ústa měl stále otevřená. Bogdanovovi se ustavičně třásly ruce. Těkal pohledem, nemohl věřit tomu, že jsme opravdu blízko Budžova Bungalovu. Asi jsme bloudili celou noc, řekl jsem, abych jim dodal odvahy. Řidič musí být na druhé straně lesa a tam nás hledá. Jakmile padla zmínka o řidiči, Van Manenovi v hrkla tváří krev. Ulevil si strašlivou nadávkou. Nikdy jsem si nemyslel, že něco takového dokáže vypustit z úst. V každém případě nás ta nadávka trochu přivedla k životu. Vyšli jsme na cestu a poznenáhlu se blížili k Bungalovu. Není mi pořád jasné, co se to s námi dělo, pronesl konečně Van Manen. Ta podivná únava! Brzy na to už vyšlo slunce. Jeho mocný svit nás probudil docela a přidali jsme do kroku. K Bungalovu nám konec konců zbývala už jen asi půl hodinka chůze. S úžasem jsme viděli, že vůz nás čeká před verandou. Řidič poklimbával. Ve dvoře se tužilo několik sluhů. Stuhli, když nás viděli přicházet. Únavou strhané obličeje, rozedrané šaty, kalhoty, samý prach. Van Manen zamířil rovnou k šoférovi a začal do něho prát a nadávat mu. Ubožák byl tak omámený, že se ani nepokoušel bránit. Jenom si rukou chránil oči a bědoval. Proč si nám utekl ty zvíře? Sičel van Manen. Co kdybychom v džungli zabloudili a složili tam své kosti? Veškeré služebnictvo se schromáždilo kolem vozu a strnuly na nás zíralo. Nemohli tomu uvěřit, že by van Manen někoho doopravdy uhodil a vynadal mu. On, který byl tak pověstný svou velkodušností a klidem. Opravdu jsme vyvázli jen zázrakem, Pronesl Bogdanov hindustánsky, aby tomu sluhové rozuměli a pochopili, proč se Van Manen tak vsteká. Tenhle osel nás nechal na cestě a ujel. Vrátil se domů. Bloudili jsme celou noc. Přisadil jsem si. Všichni kolem na nás úžasle zírali. Ti, kteří přišli později, těkali pohledem z řidiče na nás a ničemu nerozuměli. Ale vždyť on vás tady celou noc čekal, osmělil se nakonec hlídač Bungalovu. Ostatní si hned dodali odvahy. Byl tady, nehnul se odsud. Napřed nám nebylo zcela jasné, co tím chtějí říct. Chápal jsem to tak, že řidič, když viděl, že se nevracíme z lesa, zajel zpátky k bungalovu a čekal nás před verandou až do rána. Van Manen ho ale obvinoval právě z toho, že cestou tak rychle ztratil trpělivost a nás nechal na holičkách. Jak si to představuje, že máme celou tuhle cestu šlapat v noci až sem? Ale on odsud neodjel, trval na svém hlídač. Dlouho do noci jsme si povídali a nehnul se odsud. Ještě jsem se divil, že se sáhy ředitel nemá k tomu, abychom vyjeli, vykřikl šofér. Tentokrát jsem cítil, jak i mně se dere krev do tváří. Všichni tihle lidé si budou myslet, že jsme přebrali a už si ani nevzpomínáme, co jsme vyváděli. Co tím chceš říct? zasáhl Bogdanov. Jak to, že se z odsud nehnul? Nevíjeli jsme snad všichni kolem jedné v noci? Nespletli jsme si pak cestu a neslyšeli z lesa ženský výkřik? Řidič váhal a rozpačitě uhýbal pohledem na všechny strany. Ale když Van Manen začal řvát a připomínal mu všechno, co bylo řečeno, jakmile jsme si uvědomili, že jsme si spletli cestu, rozhodl se, že promluví. Vůbec jsme nevyjeli, sáhybe řediteli, vůz se nehnul ze dvora. To je pravda, je to tak, dotvrzovali ostatní. Van Manen ztratil znovu trpělivost. Jinými slovy z nás dělá žlháře! Třeba jste jel jiným vozem, vytáčelo se řidič. Vždyť se podívejte, jak jsem ho včera umyl. Takový zůstal, čistý. Van Manen se k nám obrátil. Je to blázen? Všichni se tady zbláznili. Běžte dovnitř. Dům byl otevřený, což odporovalo zvyklostem, protože hlídač byl po našem odjezdu povinen všechny místnosti pozamykat. Pěkně to s námi skoulel, s pomocí hlídače a sluhů řekl Bogdanov, sotva jsme osaměli. Má nás snad všechny za opilé? To si ještě vypije, zamumlal Van Manen, když si svlékal sako a unaveně sklesl do proutěného křesla. Cítil jsem se povinován také něco dodat. Připadalo mi totiž, že jsem v očích několika služebníků zahlédl uštěpačné ohýnky, když jsem jim řekl, že jsme probloudili celou noc v džungli. Pomyšlení, že nás měl řidič za tak opilé, že si z nás dovolil vystřelit, mě pobuřovalo. V každém případě mi to alibi s umytým vozem, jak tvrdí, že ho tady večer nechal, připadá podezřelé, řekl jsem. Tahle maličkost prozrazuje, že si to všechno předem řádně promyslel. Chládek v domě, únava, s níž jsme poslední hodiny tak zápolili, nás donutili rozpravu ukončit – a když jsme se umili, každý z nás jsme se natáhli na postel, na které jsme byli zvyklí spát, a velmi brzy nás přemohl spánek. Přijel nás Buč, který přibyl dávno před západem slunce, aby si na pár hodin vyrazil na lov. Nevypadal příliš potěšen, že nás tu ještě vidí. Když přijížděl na krátké lovy, nešlo mu příliš podvousy, když se tu měl setkat s přáteli. Divil se, že nás nachází tak unavené. V noci na dnešek jste to trochu přehnali, řekl. Obrace je se především k Van Manenovi. Cítil jsem znovu, jak mi planou tváře. Stejný ostych se zračil i v Bogdanovově obličeji. Ten tvůj šofér je pěkný pacholek, zavrčel vstekle Van Manen. Chystal se, že bude vyprávět, co nás postihlo, ale buč už od jeho prvních slov stěží potlačoval úsměv. Řidič říká, že jste odsud ani nevyjeli, přerušil ho, a to též tvrdí mimochodem i ostatní. Asi se smluvili, zasáhl Bogdanov vážně, jen si vyposlechněte, co všechno jsme si vytrpěli, Nakvašený Van Manen pokračoval ve vyprávění. Čas od času jsme ho doplňovali nejrůznějšími podrobnostmi, jejichž přesnost začala budže znepokojovat. Já ale nechápu, jak jste mohli tak zabloudit, přerušil opět Van Manena. Jiná cesta tu není. Konec konců se o tom můžete přesvědčit sami. Drahý příteli, pokračoval Van Manen důrazně, my vám tu povídáme, jak se to všechno zběhlo. Výklad si ponechme na konec. A znovu pokračoval ve vyprávění o tom, jak volal na řidiče, ať se vrátí, když jsme zjistili, že nejsme sto vyjet na silnici. Nevzpomínáte si ještě, co jste viděli nalevo a napravo od cesty? Ptal se Buč. Vyložil jsem mu, jaké stromy jsem viděl a jak mi připadaly vysoké. Buč se zvedl ze židle. Přátelé, odpustte, ale takové stromy v našem okrese nenajdete. Kromě palmového háje, který tamhle vidíte, ukázal napřaženou rukou k jezeru, jsou v celé téhle oblasti jenom eukalypty, kokosovníky a akácie. Urwald, o kterém mi tu vykládáte, nikde v okolí není. A přesto všechno se to nikomu z nás nezdálo, ohrazoval se Bogdanov. Proč nás nechcete vyslechnout do konce? zeptal se Van Budž pokrčil rameny a opět usedl na židli. Van Manen pokračoval ve výkladu. Když dospěl k epizodě s výkřikem, který nám nahnal tolik strachu, Burš se začal usmívat. Když ale Van Manen vypravoval dál, počal jevit známky neklidu. Kdykoliv ho však chtěl přerušit, zasáhli jsme a prosili ho, ať počká na konec. Bylo mu ale velmi zatěžko se ovládnout. Při každém drobném upřesnění vyskakoval ze židle. Vy si ze mě děláte telegraci! vybuchl nakonec, když mu Van Manen popsal dům Nilám Varidási. Žádný takový dům ukrytý v džungli tady široko daleko není. A to jméno jsem ještě neslyšel. Děláte si ze mě dobrý den! Začal chodit po místnosti a nutil se do křečovitého smíchu, aby nám dokázal, že na něj si nepřijdeme, že on jediný se nedá obalamutit. Ale nám vůbec do smíchu nebylo, na jedné straně jsme byli znepokojeni tím, co nám Buč neustále opakoval, byly to ostatně věci, které jsme věděli i my, že tady žádný podobný dům není a podobně. A na druhé straně nás pobuřovalo, že nám nevěří a pošetili si myslí, že se chceme bavit na jeho účet. Dávám vám své čestné slovo, že s vámi už víckrát nepromluvím, když budete tvrdit, že je to všechno jen komedie, proneslo slavnostně Van Manen. Jestli chcete, vezměte si nás pořadě stranou a podrobte nás stejnému výslechu. Přesvědčíte se, že všichni jsme viděli totéž. Člověk si těžko dokáže vymyslet vtip, který by obstál, když se zabrousí do podrobností. Ani o halucinaci nemůže být řeč, protože jsem seděl na židli v Nílám Varově domě a tihle lidé mě viděli, jak na té židli sedím a na vlastní uši slyšeli, jak mu vyprávím to, co jsem před malou chvílí vypravoval i vám. A určitě vám taky nevěřil. Pokusil se ještě jednou zažertovat Buč. Naopak, odpověděl úsečně Van Manen, i on věděl o zavraždění té ženy a začal bědovat, zakrýval si obličej. Já s Bogdanovem jsme i hned jeho slova potvrdili a dodali jsme, že jsme nerozuměli, co Dása říkal, rozeznali jsme jenom jméno Lílá. Buč na nás rozmrzale pohlédl, ale tentokrát se zdržel jakéhokoliv komentáře. Jen Van Manenovi pokynul, ať pokračuje. Od té chvíle rušili jeho vyprávění jen naše průběžné doplňující poznámky. Když skončil a začal vysvětlovat, jak jsme se probrali s omámení na kraji lesa a jak jsme zjistili, že jsme poměrně blízko Bungalovu, Butch povstal slavnostně ze židle a po kratší pauze, kdy zjevně rozvažoval svá slova, zaníceně prohlásil. Dávám vám své čestné slovo, že co žiju v Indii, nikdy jsem o podobné příhodě neslyšel. Znám sice dost tajemných a nevysvětlitelných příběhů, ale tenhle přesahuje všechno. Vyznám se v Šurámporu stejně dobře jako v Kalkatě. Lovil jsem v okruhu 50 mil, ale na podobný dům, o jakém mi tu vyprávíte, jsem nikdy nenarazil abyste se přesvědčili, že říkám pravdu, oblečte se a vyrazíme si s vozem pátrat po okolí. Máme ještě tři, čtyři hodiny do setmění. Dívali jsme se po sobě s Van Manenem a Bogdanovem poněkud zaraženě. Co když jsme opravdu byli obětí nějakého klamu? Ale vybavovali jsme si naše dobrodružství s takovou přesností. Věděli jsme, jak klidná byla minulá noc. Nikdo z nás nevypil víc whisky, než je zdrávo že jsme nemohli pochybovat o tom, že jsme skutečně hovořili s Nílám Varou Dásou. Van Manen se skočil odhodlaně z postele. Tak pojďme, vybídl nás. Ale pojedeme tvým vozem, obrátil se na Budže. Ten náš osel, ať mi nechodí na oči, nebo ho roztrhnu. Tvrdí, že se odsud ani nehnul. To mě zaráží nejvíc, ozval se Budž. I když připustíme, že jste se opili, jak zákon káže, což ho musím dodat, netvrdím, nechápu, jak jste se dostali do džungle, aniž si vás řidič nebo někdo ze služebnictva všiml. Tvrdí, že nešli spát, čekali na vaše příkazy. Jak to, že si tedy nevšimli, že pokoje jsou prázdné? zeptal se van Manen. Kdo zhášel lampy? Což pak jsem do rána nikdo nevešel, aby postavil na čaj, nebo se porozhlédl, jestli nám něco nechybí? Burš se pohroužil do svých myšlenek. Van Manenovi otázky ho zneklidňovaly. Řidič i sloužící musí něco vědět. A bude to asi něco moc divného, když se to snaží tak u mě zastřít. Vyšetřování zahájím později, prohlásil. Zatím se přesvědčíme, že neexistuje ani cesta, ani dům, ani lidé, které jste v noci nadnešek dnešek potkali. Začali jsme se chvatně oblékat. Když jsem nahlédl do zrcadla, polekalo mě, jaký jsem bledý a jaké mám kruhy pod očima. Scházeli jsme k vozu a já jsem viděl, že dvůr je plný lidí. Všichni sloužící a pár dalších venkovanů, putujících do Šurámpuru, se schromáždili, aby nás viděli. Ve snaze odvést řeči jinam, než se všichni rozsadíme v budžově voze, jsem Van Manena oslovil. Neřekl jste mu, že včera večer jsme při kraji lesa zase potkali Súrana Bozeho. Zdálo se, že tahle podrobnost na budže mocně zapůsobila. Pronikavě se na nás zahleděl, jako kdyby se na nás zlobil, že jsme mu o tomhle setkání nepověděli dřív. Celá ta záležitost nebude asi tak jednoduchá, řekl buč šeptem, jako by mluvil sám se sebou. Zeptal jsem se ho, co tím chce říct, ale vůz právě výjížděl a tak stačil jen něco zabručet. Vypadalo to, že se zaobírá nějakou utkvělou myšlenkou, aniž se s námi nechce podělit. Mm -hmm. chvíli na to jsem se vyprosil na Bogdanovovi jednu z jeho cigaret, zvlášť objednaných z Adenu. Při prvním nadechnutí jsem si vzpomněl s přesností téměř bolestivou na cigaretu, již jsem si zapálil předchozí večer krátce po našem odjezdu. Upozornil jsem na tu maličkost budže, ale ten jen pokývil hlavou a neodpověděl mi. Tom mi blesklo hlavou, že podle toho, kolik času mi minulou noc trvalo, než jsem cigaretu dokouřil, dalo by se spolehlivě určit, kdy jsem si poprvé všiml, že jsme zabloudili. Van Manen se neustále ohlížel. Zjišťoval, jestli jsme nemohli jet někudy jinudy. Musel však uznat, co bylo už tolikrát řečeno. Že příjezdová cesta končí u bungalovu a to, co vypadá jako její pokračování, je jen cesta vozová, ústící do jezera. Vůz jel tentokrát dost pomalu. Rozeznávali jsme krajinu, kterou jsme tolikrát projížděli a jež se tak lišila od pralesa z minulé noci. Les, který jsme nyní viděli, byl daleko. Táhl se kolem silnice na Kalkatu a tam jsme též na jednom snadno poznatelném místě zahlédli Surena Bozeho. Ale od cesty jež vede k Bungalovu je les přece jen poměrně vzdálen. Stromů je tu jak šafránu a k tomu různorodých. Jak jsem tak vyhlížel nalevo-napravo, dojeli jsme na hlavní silnici a já jsem svou cigaretu ještě nedokouřil. Svěřil jsem se se svými rozpaky spolucestujícím. Buč přikázal šoférovi, ať se vrátí, a tentokrát jsme jeli ještě pomaleji. Pamatujete si pořád to místo, kde jste se probudil dnes ráno? Otázal se mě Van Manen. Po jistém váhání jsem je pár minut poté objevil. Nacházelo se nějakých pár set metrů od cesty k bungalovu směrem k lesu. Všichni jsme vystoupili z vozu a vydali se tam. Když jsme přišli blíž, poznal jsem strom, o který jsem se bezděčně opíral. Tady jsem vás oba našel, obrátil jsem se na Van Manena a na Bogdanova. A myslím, že jsem přicházel od tamtud. Ukázal jsem směrem k lesu. Pak je to prosté, uvažoval Buč. Musíme najít stopy, které jste po sobě zanechali. V skutku, cvičené oko mohlo tu a tam objevit na koberci suchého listí otisk těžké nohy Evropana. Budžův řidič, kterého zdá se pátrání obzvláště zaujalo, se vydal po stopě jako ohař. Ušel asi padesát metrů, ale pak se ukázalo, že stopy opouštějí les a míří na jakési otevřené prostranství, kde mizí docela. Nerozuměli jsme už ničemu. Nevzpomínali jsme si, že bychom přešli nějaké otevřené prostranství, krom toho před Nýlám varovým domem, který byl ze tří stran obklopen lesem. Nezbývá nám nic jiného, než projít lesem, poznamenal Buč. Znám to tu poměrně dobře, prošel jsem ho křížem krážem a ujišťuji vás, že v něm není ani stopy po nějakém stavení. Dejte si ale pozor na hady. V noci na dnešek jsme chodili uprostřed džungle a nestalo se nám nic, opáčil Van Manen. V lesích, kterými jste se toulali v noci na dnešek, už možná dávno žádný had neuštkne, odpověděl tajemně Buč. Tak jsme šli asi půl hodiny a nenarazili jsme ani na chatrč. Van Manen počal jevit známky únavy. Jestli chcete, můžete jít dál, prohlásil Buč, ale opakuji vám, že tenhle les se táhne ještě pár mil a je pořád stejně pustý, jak jste ho viděli tady, Zbytečně se budeme dál unavovat, řekl Bogdanov. Cítím, že tohle není ten les, ve kterém jsme v noci bloudili. Žádný jiný tu není, přerušil ho buč. Vrátili jsme se zmateně na cestu. Van Manen se rozhlížel nepřítomně na všechny strany a nemohl tomu přijít na kloup. A co když jsme se v noci dostali nevědomky na sever od Šurámpuru, zeptal se. Buč přidal do kroku a odpověděl mu přes rameno. Pojeďme do Šurámpuru. Autem jsme tam byli asi za deset minut. Zjistili jsme však, že i kdybychom si byli nakrásně spletli cestu, Šurámpur jsme mohli minout jen za předpokladu, že jsme viděli na hlavní kalkatskou silnici. Zastavme se u Chatterjeeho, řekl Buč. Třeba nám to nějak vysvětlí. Buč, který znal kde koho, měl příteli i v Šurámpuru, Tohohle čatržího, obchodníka s jutou, bydlel téměř na kraji městečka. Naštěstí jsme ho zastihli doma. Ptejte se na ten dům a lidi, jako byste o nich jen slyšeli, upozorňoval nás buč, aby si čatrží nemyslel, že se vám to jen zdálo a teď si z něho chceme vystřelit. Čatrží byl člověk znalý všeho možného ale o takovém domě uprostřed džungle neslyšel ani on. Když mu však Van Manen vyprávěl o Nílám Varovi Dásovi a jeho dceři či manželce, zavražděné které si noci za tajemných okolností, vyvalil na něho oči. Kdo vám to povídal? zeptal se vzrušeně. Jeden přítel tvrdí, že s ním mluvil zrovna tu noc, co mu zabili dceru, lhal Van Manen. Ale to všechno se stalo před 150 lety, vykřikl Chatterjee. Nílám Dása byl jeden z nejvěhlasnějších bengalských vajšnavů a jeho mladá žena Lílá byla opravdu zavražděna náčelníkem musulmanské lupičské tlupy, který se do ní zamiloval a chtěl ji unést. To všechno už dávno vyšlo do legend. A nevíte náhodou, kde ten dása bydlel? zeptal se Buč. Jeho příbytek byl zničen spolu s ostatními domy někdy v roce 1810, upřesňoval Čatrží, ale nemůže to být příliš daleko do Šurámpuru. Byl to ostatně velmi bohatý člověk a domů měl povícero. Ženu mu unesli právě ve chvíli, kdy se vracela s několika málo průvodci z města do jejich letního sídla. Jeden z průvodců prý unikl a vyrozuměl dásu a když ten se blížil, lupič ji zavraždil. Všichni jsme o něm měli a jen jsme pokukovali jeden po druhém. Buč se dál zatvrzeli vyptával, nebydlí-li snad v okolí ještě nějaký jiný Nílám Varadása. Hmm, nemyslím, že by byl ještě někdo toho jména, vykládal Čatrží. Byla to vznešená rodina, vymřela počátkem minulého století. Konec konců, dnes už se nikdo Dása nejmenuje. Novodobé jméno je Dás. Zmlkl a žasl nad tím, jací jsme všichni najednou rozpačití a vylekani. Rejdil očima z jednoho na druhého, ale zeptat se neodvážil, co se to s námi děje. Váš přítel se musel doslechnout o Nýlám Varovi v pověstech, které tu o něm kolují, prohlásil nakonec Čatrží. Jak už jsem říkal, jeho památka je pořád živá, i když jí obestírá legenda. Je spousta balad, v kterých je zmínka o Lilieně únosu a jejím zavraždění. Van Manen se prudce zvedl a zamířil k Budžovi. Pojďme, řekl, padám únavou. Rozloučili jsme se s Čatrdžím a odjeli rovnou do Kalkaty. Cítili jsme doopravdy strašlivou únavu. Nějaký čas nikdo z nás nepromluvil. Až posléze Van Manen obrátil se k Budžovi a řekl, Snad už chápete, proč nesmíme o téhle příhodě nikomu nic říct. Buč zamyšleně přikýval. Byli jsme, jak se říká, obětí ďábelského mámení, zašeptal Bogdanov. Kdyby to bylo jen mámení, přerušil ho Buč. Znovu jsme zmlkli a sklopili zraky. Nechápu, proč Suren Boze za každou cenu chtěl, abychom byli svědky takové hrůzné podívané, řekl Van Manen, Těžko mu ještě dokážu podat ruku. Třeba jsme ho nějak vyrušili, projevil jsem své mínění. V každém případě, obrátil se na mě Van Manen, to zůstane jen mezi námi. Jestli někde potkáte Bozeho a nebudete se mu moci vyhnout, dělejte jakoby nic. nikdo z nás už se do Šurámpuru nevrátil. Bogdanov proležel několik dnů v zimnici, zvan Manena se stal pěkný morous a Buč přestal trávívat konec týdne ve svém bungalovu. Několik měsíců na to jsem se ostatně dověděl, že ho prodal úplně za babku. Okolnosti, které nemají nejmenší spojitost s tímto příběhem, mě donutili opustit nečekaně Kalkatu a hledat klid v jednom klášteře v západním Himálaji, v oblasti Hardváru. Surena Bozeho jsem potkal po té události v Šurámpuru jen jednou jedinkrát. Zbledl jsem, když jsem ho spatřil, ale nemohl jsem se mu vyhnout. Měl jsem s ním dost jednotvárný rozhovor, jako obvykle se mě vyptával na má studia a já mu roztržitě odpovídal. Nedokázal si ovšem odpustit výpad proti Van Manenovi. Náš starý přítel na bengálské klima příliš moc pije, řekl. Sám dobře věděl, jak se věci mají, takže se vědomě dopouštěl nadsti utrhačství. Váhal jsem, co mu mám na to odpovědět, protože jsem slíbil, že se nikomu, tím méně Surenu Bozovi, ani slovem nezmíním o tom, co jsme v Šurámporu zažili. A přesto jsem dané slovo porušil. To už jsem celé měsíce žil v himálajské mršikéši a s vámi Mušivánandovi, muži, se kterým jsem si v celém klášteře nejlépe rozuměl, jsem vypověděl tu neobyčejnou příhodu. Těžko mu také o ní nepovědět, když on sám před mnoha lety studoval a praktikoval tantru a já jsem doufal, že se mi od něho dostane klíček mnoha záhadám, které můj nezralý duch nebyl sto pochopit. Tenhle s vámi Šivánanda byl mimochodem muž zajímavý ve všech ohledech. Býval kdysi lékařem v Singapuru. Byl ženat a měl dvě děti a jednoho krásného dne to všechno opustil a odešel hledat spásu, jak sám říkal, do himálejského kláštera. Možná, že jednou opravdu se píšu úžasný životopis tohohle lékaře Askety, který prošel pěšky celou Indii, zúčastnil se všech náboženských svátků veškerých sekt, a při hledání klidu pro svou duši prostudoval každý filozofický systém. Ten klid nalezl až v jedné chýši na březích Gangy v Ršikéši, kde se usadil asi sedm let před mým příchodem. Usadil se není to pravé slovo, protože šest měsíců do roka byl na cestách. Buď stoupal k zasněženým vrcholkům Badrinátu, nebo sestupoval do Pondichéry či Rámešvaramu. Jednou večer, když jsme se oba procházeli po proudu řeky mezi skalami, které se počínají valit z hor až na jižní konec rešikéše, svěřil jsem mu, co jsem proti své vůli zažil. Navštívil jsem ho jako obyčejně hned po večeři v jeho chýši a pak jsme se oba vydali k lakšmanjule, držíce se co nejblíž říčního břehu. Když vyposlechl mé vyprávění, s úsměvem se ke mně obrátil a zeptal se mě. A našel si pro tu neobyčejnou příhodu nějaké vysvětlení? Odpověděl jsem mu, že jsem se pokoušel o nejrůznější výklady, ale žádný z nich mě plně neuspokojil. Jednou věcí jsem si však jist. Vše, co se nám přihodilo, bylo dílem toho, že jsme se mimoděk přiblížili příliš blízko místu, kde Suren Boze naplňoval tu noc nějaký tajný rituál. Nechápu, jak jsme mohli, pokračoval jsem, z Budžova bungalovu, kde jsme tou dobou pobývali, rušit svou blízkostí strašlivý rituál, který on právě zahájil. Možná, že posvátná oblast, určená pro takový rituál, do něhož byly nepochybně zapojeny výjimečné magické síly a který pravděpodobně vyžadoval nějakou úděsnou a obscénní výpravu, možná, že zahrnovala velmi rozlehlé území. V každém případě Ať už jsme s vozem skutečně vyjeli a projeli rituální oblastí, či se k ní jen příliš přiblížili, a nebo jsme vůbec nevyjeli, jak tvrdil řidič a všechno ostatní služebnictvo z Bungalovu, jisté je, že jsme tak nebo onak zasáhli do zdárného chodu Bozovy meditace. A v tu chvíli, abychom ho dál nerušili, nás Boze uvrhl svými okultními silami do jiného prostoru a času – Jinými slovy nás přenesl do příběhu, který se udál před nějakými 150 lety poblíž Šurámpuru. A tak jsme se málem stali očitými svědky vraždy mladé dásovy ženy. Pohlédl jsem na svámýho Šivánandu a připadalo mi, že jsem na jeho rtech postřehl slabý náznak úsměvu. Myslím, že něco takového je možné, vedl jsem dál svou. Domnívám se, že někdo, kdo je obdařen mocnými okultními silami, vás může vytrhnout z přítomnosti, vyvázat z vašeho nynějšího údělu a promítnout kamkoliv do kosmu. Jediná maličkost mi nejde na rozum. S vámi Šivánanda se ke mně se smíchem obrátil a vzal mě za ruku. Že by ti z celé té záležitosti, kterou si mi právě vyprávěl, nešla na rozum jen jediná maličkost? Abych byl upřímný, přiznal jsem se, je tu celá řada druhotných maličkostí, které nedovedu pochopit. Ku příkladu dodnes přesně nevím, jestli jsme s vozem skutečně vyjeli, a nebo jestli jsme žili v klamu od samého počátku, ještě dřív, než jsme opustili Bungalov. A pokud jsme opravdu vyjeli, pak si nedokážu uvědomit, kdy nás to kouzlo opanovalo patrně pár minut po našem odjezdu, jakmile jsme se přiblížili k tomu takzvanému posvátnému pásmu bozova rituálu a meditace. Ale co se v takovém případě stalo s řidičem? Byl také nějaký čas očarován a pak se vzpamatoval, zjistil, že nejsme ve voze a vrátil se k bungalovu, kde se uchystal, aby nám po návratu sehrál komedii, a dohodl se o tom s ostatním služebnictvem, aby nikdo z nich neřekl, že se hnul od verandy? A nebo byl očarován a vrátil se z cesty, aniž si toho byl vědom, zaujal své místo před verandou a probral se z očarování, aniž si vzpomněl na cokoliv z toho, co dělal? Tohle jsou zhruba možnosti prvního předpokladu, že jsme skutečně z Budžova Bungalovu vyjeli. Pokusil jsem se však stanovit ještě jeden předpoklad, že jsme vůbec nevyjeli a kouzlo nás opanovalo ještě v době, kdy jsme dleli v Bungalovu. Uvažoval jsem takto. Buď Surenboze cítil naši blízkost a tedy nás očaroval, aby nás vzdálil od místa svého strašlivého obřadu, a nebo se pouhým završením tohoto tajného rituálu rozpoutali síly, které nás přenesly bez jeho vědomého úmyslu do jiného prostoru a času. Zůstává otevřená možnost, že všichni jsme mohli být uchváceni ještě předtím, než jsme nasedli do vozu, ale jak si potom vysvětlit, že se na kouzlu nepodíleli ostatní, to jest služebnictvo? Jak si vysvětlit, že já jsem cítil, že se děje něco zvláštního až dlouho potom, co jsem si ve voze zapálil cigaretu? A až potom, co jsem se přesvědčil, že nepoznávám okolní krajinu? Jak jsme pak odjeli z bungalovu? Protože už není pochyb o tom, že my jsme odjeli. Bloudili jsme džunglí, Vrátili jsme se po prašné cestě se špinavými a potrhanými šaty. Nejlepším toho důkazem jsou stopy, které druhý den objevil Budžův řidič. Ale i ty stopy mě velice matou. Nezabíhají do lesa, jak by se dalo očekávat. Nýbrž se ztrácejí na otevřené pláni. A my si nevzpomínáme, že bychom přecházeli jiné otevřené prostranství, kromě mítiny před domem Nílám dásy. S vámi Šivánanda mě pozorně vyslechl, jeho obličej stále prozrazoval týž vlídný schovývavý úsměv. V každém případě uvažuješ jako nějaký detektiv, řekl mi a znovu se zasmál. A uvažuji tak proto, že mám svou zvláštní teorii zázraku, odpověděl jsem, a to, co se v Šurámburu událo, nebyl žádný zázrak, nejbrž hra nižších démonických čarovných sil. Tantra nezná takové mravní charakteristiky, o jakých mluvíš, přerušil mě. V tomto ohledu se podobá vaší fyzice, evropskému chápání objektivní povahy síly. Toužil jsem získat od něho klíč k celému příběhu a neměl jsem nejmenší chuť poslouchat jeho vývody o tom, čím se podobá či liší tantra od evropské vědy. A tak jsem ho přerušil. Ať už je pravda o našem odjezdu jakákoli, ne v ní tkví hlavní příčina mého překvapení. Ta tkví v podrobnosti, kterou jsem se vám chystal prozradit před chvílí a kterou vám prozradím až teď. Velice dobře chápu, že jsme byli vrženi mimo stávající čas a prostor a stali se tak svědky zločinu, který se udál před 150 lety přímo v těch místech. Les, který jsme od určitého okamžiku viděli, byl tehdejší les rozlehlý s velkými a majestátními stromy, které určitě vzali za své v průběhu minulého století. Nýlám varův dům byl rovněž domem z 18. století, jednou z těch vil, které měl poblíž šurámpuru, jak jsme se dověděli, a která byla posléze srovnána se zemí. Lidé, které jsme tam zahlédli, jak nesou na márách tělo mladé líly, byli rovněž oblečeni jako v 18. století, Měli turbany a šaravary, jaké už se dnes v Bengálsku nenosí. Tohle všechno bych chápal. A některak by mě nepřekvapilo, kdybychom všichni tři najednou přihlíželi lílině zavraždění a byli svědky smutku Dásova domu. Ale my jsme slyšeli volat mladou dívku. A i když jsme běželi na všechny strany, nikoho jsme neviděli. Ani ji, ani ty, kdo ji unesli. A vůbec už nerozumím tomu, jak jsme mohli vejít do Dásova domu. Bylo by bývalo přirozené, abychom, jak už jsem řekl, byli svědky jeho žalu před 150 lety. No prosím to ano, ale nic víc. Nedošlo totiž k prostému opakování událostí, které se staly před 150 lety, ale do hry vstoupily nové prvky, které povstaly naší přítomností v tom domě. My jsme mluvili s Dásou a on nám odpovídal. Přímo odpověděl Bogdanovovi, že nerozumí anglicky. Tyhle věci se však před 150 lety nestaly. Nepřihlíželi jsme pouze výjevu, který se odehrál před dávnými časy, ale přímo jsme do něj zasahovali. Pozměnili jsme jej svou přítomností, kterou si jeho aktéři uvědomovali, i svými otázkami, na něž nám odpovídali. Je pravda, že obě postavy, starý sluha i Nílám Dása, nám připadaly nepřirozeně toporné. Kdybych se byl od Čatrdžího dověděl, že oba zemřeli tu noc, co byla zavražděna Lílá, byli bychom pochopili, že jsme měli před sebou jejich přízračný obraz, jak vypadali v okamžiku smrti. Ale Dása po manželčině smrti ještě žil a dá se předpokládat, že nějaký čas žil i sluha. Takže podoba, v jaké jsme je tu noc poznali, není podoba, jakou měli, když po letech zemřeli. Jak si potom vysvětlit jejich přízračnou strnulost? Ze smutné epizody již jsme se stali svědky, zlíli na zavraždění, nelze jejich mrtvolnou strnulost vyvozovat. Takže jsme přesně neprožili to, co se událo před 150 lety. Neúčastnili jsme se té události jako pouzí svědci, nejbrž jsme zasáhli do jejího příběhu. To ovšem přesahuje hranice veškerého lidského chápání. Pokud by můj rozum přistoupil na předpoklad, že za pomoci určitých neznámých sil jsem sto zrušit čas a účastnit se nějaké události z minula, týž rozum se vspírá přistoupit na to, že je možno pozměnit průběh a tvářnost takovéto minulé události. Přijímám hypotézu, že bych se mohl zúčastnit bitvy u Vatrlo, ale nemohu přistoupit na to, že bych se té bitvy mohl zúčastnit a přitom vidět, jak z ní Napoleon vychází vítězně. S vámi Šivánanda se opět rozesmál a uchopil mě za ruku. Veškeré tvoje rozumové vývody jsou sice krásné, ale naprosto pochybené, řekl mi. Co kdybychom se trochu prošli? vybídl mě z nenadání. Následoval jsem ho. Vzdalovali jsme se od břehů gangy a pomalu stoupali pěšinou k lesu. A pochybené jsou proto, pokračoval, že udílejí jistou skutečnost událostem, ať už minulým, přítomným nebo budoucím. Žádná událost v našem životě, můj milý, však není skutečná. Všechno, co se děje v tomhle všeho míru, je klám, iluze. I Lili na smrt a manželů žal. I to, že jste se vy, živí lidé, setkali s jejich stíny, to všechno je jen klam. A ve světě zdání, ve kterém žádná věc ani událost nemá pevnou podstatu, svou vlastní skutečnost, každý, kdo vládne silami, které vy nazýváte okultní, může dělat, co se mu zachce. Jistě ani on netvoří nic skutečného, nýbrž jen rozehrává novou hru iluzí. Tomu nerozumím. Přiznal jsem se zmateně, veškeré věci tohoto světa jsou klamné, to připustím, ale i tyhle iluze mají jistě své vlastní zákony, které jim dodávají zdání trvalosti. Iluze a zdání podléhají zákonům, o kterých mluvíš jen pro toho, kdo v tyto zákony věří, pokračoval s vámi Ševánanda. Ale zdá se, že Suren Boze, a možná nejen on, v zákony, které řídí svět iluzí a zdání, nevěřil. Když viděl, že klopím oči k zemi, ještě nepřesvědčen jeho vývody, sevřel mi o něco silněji paži a povídl mě, pojď, já ti to vysvětlím. V tu chvíli jsem rázem cítil, jak se mi zapalují líce a dech v hrudi se úží. Zapotácel jsem se a jisto jistě bych byl upadl, kdyby mě nepřidržovala pevná ruka svámího šivánandy. Připadalo mi, že se ocitám v jiném světě. Chlad himálajské noci pominul jako zázrakem, ustoupil teplé, vlahé noci jižních krajin. Příliš jsem nechápal, co se to se mnou děje a s obavou jsem zvedl zrak od země. Zbledl jsem, když jsem zjistil, že kolem mě je rozsáhlý hvost. S vámi Šivánanda mě nutil jít s pěšnými kroky, ale nepromluvil. Najednou jsem však poznal okolí, a zahlédl žhavé uhlíky v opuštěných ohništích a nepříliš daleko před námi jsem uzřel Nílám varu v dům. Tváře se mi odkrvily a přes veškerý odpor svého společníka jsem vytrhl ruku z jeho sevření a klesl mu k nohám. Něco takového znovu je nad mé síly s vámi, vykřikl jsem. Probuďte mě! Něco takového podruhé nesnesu! Nevím, co bylo pak když jsem druhého dne procitl ve svém kutiáru, slunce už stálo vysoko a zelené vody gangy mi připadaly nevýslovně něžné, jedinečně čiré a konejšivé.